Servus lidi, mé jméno je Destro, vítám vás u dalšího dílu z měst. Dneska se podíváme na znova na ropu. Založíme město. Se tady jdu teda pro beton. Trochu. Tam tady autíčka, ať mám. Něco víc teda. Jo. Kámen teda nějaký mám. A jenom se slavím sluchátka. Tak a podíváme se na ten na to městečko. Je teda to blízko vedle mostu, ale co se dá dělat? Lepší už to nebude. Mám tady dvě zastávky. Nevím, jak to udělám dál. Jo. A pojmenujeme si to. A potřebuji kámen ale. A kámen mám v autě. A auto mám tady. Jo, tady takhle. I to rozmlátíme, kde to je tady. Jo, se tady můžu, musím. Vlaky tady jezdí normálně. Povedlo se mi to zapojit takovým stylem, že byste to nechápali. Jo. Co si budem povídat? Taky jsem to zapojil stylem, kterým to nechápu. Ale tak to je detail. A to by 5, protože jsem to postavil vysoký. Takhle vysoký, spíš takhle velký. Pisek. Je to pisek. Čárky dělat nebudu. Tak podívám, udělám ho takhle. Pak je něco na k. Tady. A jo, dělám. Dobrý. To by bylo. To se pěkně vybetonuje. Takhle jsem přesně nechtěl. A tak to neděláme. Jo, a ještě vlastně tady mi chybí, jo. Tak. Beton. A je to. Dobrý. Vybetonujem. Já to jenom takhle. Jde jenom o. Aby to bylo pojmenovaný. To asi budu betonovat za kamerou. Jestli na mě nemuseli koukat, protože to není jako žádná zábavná činnost. Betonovat. Jo. A teď potřebuji co? Se zbavím tady toho. Bacha, jde vlak. Svíňárna jedna. A je schopný mi to zajet. Co mi málem stalo? Metkové. Dobrý, tak já ještě vypatlám zbytek kamene. Mám. A jdeme na to. Takže tady to přejmenujeme. A napíšem tady. Písek. Já o devítku to napiš, to že jo. Takže písek. Tohle bude co? Tohle bude... Sever. Na jihu se nakládá, že jo. Takže na severu se bude vykládat, takže... Sever. Play. Play. Uložit. A tady bude písek jeho. Taky prostě to ještě budu předělávat. Ale tak uvidíme. Protože nakládat se budou baterky a to, že jo. Baterky a plast. A vlastně potřebuju ještě střed. Zatím na to se tak uvažu. Protože není zastávka na to, na uhlí, které bude opravdu tady hojně využívané. Je tady mezera. 1, 2, 3, 4. Jo, dobrý. Tak, uděláme tohle. My to protáhneme. Takhle. Možná. Jo, takhle. No, to by bylo. Zastávku dám asi sem dozadu až. Na to uhlí, takhle tady. Co by se úplně mělo v pohodě vejít a mašinu a vlak potřebuju. Teď mě takhle žoupnu. Autíčko pitomé. Ještě mám jedno, jo, hele, mašina a vagón. Mám a mám. A tady to bude.
písek střed. Jasně. Střed. No tak. Poráno ani psát, než jak neumí. Jo? To by bylo. A nemám palivo. Jak to, že nemám palivo? Mám 3 uhlí. To budu z káry hold, no. Jo? To by bylo. Já mám 50 dříví. To hodím dřevo. Jako zálohu. Dobrý, nastavíme to na písek střed. Kde pak je? Tady. Dáme play. Tam dojede pěkně, tak. A nastavíme tady. Bude se vyndavat. Tady teda 2. Uvidíme, jak to budeme, uvidíme, jak to budou zvládat. Tady. Nechám takhle 4. Jo, ale to jsem nějak chybu, že jo. Se musí přes truhly. Přes truhly z jednoduchého důvodu. Když pak mám něco dojde a budete mít to tak, ať je rezerva, že jo. No, mezi tím, co tady čekám, tak dáme most. A na mostu se nakládá jich. Tak aby to mám malýma, to je špatný. Dám teda play. Musím opatrně, aby mě nezajeli. A elektriku. Jo, to je tady dole. Kut. Velký sloupy teda. Velký sloup. Sloup sem a sem. Dobrý, to by bylo. Tlusté ručičky. A dám asi takhle. Jedna. A druhá. A budu to na tudy. Jo, budu to na tudy. Nevím, proč používám ty rychlý. A to je jedno. Tak tady budeme takhle ty pomalý. Tady. A my tady budeme ten blbej sloup. Nebude, dobrý. Už jsem si myslel. Pusta takhle. A rozdělovač. Třeba rozdělovač. I když to budu dávat stejně, furt bude lepší, že tady bude. Teď si říkám, jestli nemám náhodou udělat tu otočku, ale asi jo. Jo, aby to jelo takhle. Aby se to prostě plnilo jak má a uhlí patří sem. Uhlí se vybudoval vlastně, že bude tady, tady, tady a tady. Si sem dám, sem nemusím, koukám, chci klidně propojit, ale tady potřebuji podchod. Já jsem zatím pomalej, nebo klasický, že jo. A rychlý dám sem. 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 A je, co pak? Jo, jasný. Už to jdu opravit, tady chybí signál. Dobrý, tamhle je, dobrý. Tady je to OK, a ještě ho dám sem. Už tak, aby tady mohli pak nejžije ve dvou. Hele, vláček odjíždí a pojede, jo, pojede tudy. Jo, dobrý, nastal jsem to správně. Jo, minule jsem tady, já jsem tady otočil všechny semafory, to vám povím teda, to je nádhera. Říkám, proč tady nejezdí? Vždycky projedu tady tudy, ale už se nevraceli, ne? Říkám, sakra, co je? No, tady ty semafory, tady co jsou tady, tak byly všechny obráceně. Říkám, to je super, to já rád. Jsem tady trávil 15 minut tím, proč mi vlaky jezdí jedním směrem a tím druhým nejezdí. Když tak uvažuju, tak jsem to tady, jo, takhle. A tady to bych možná měl dělat tady. Jo, tak to taky nevíde. Posuneme ještě jeden sloup. Tady zrušíme a natáhnu to tady. Natáhneme to tady. Jenomže, tady teda to napojím taky rozdělovačem. Protože, jak to jak rozdělím, že jo. Ale už tady to vlastně pojede dvojitý. Ne? Ne. Na prd. Já to otočím. Uděláme ještě úplně jinou věc. Dáme to úplně na ferovku. Jo, takhle. To má takhle. A je to. O to budeš rád ve velkým. Aspoň se to odebere. Tak jo, takhle to bude. A plas už se vyrábí.
Plastra odvedu nahoru. No a plastru si musím až úplně nahoru. To nefunguje, je tady. A tady se to nakládá. Já jsem tam pomalý rozdělovač. No jo. Výsek je teda pojmenovaný, tady jde co? To je sever, to je jih. Na severu se vykládá. Ne, dováží. Když to asi sever nebude, na to tak přemýšlím. Tady budou dva jihy. Nebo si ne. Na severu vlastně budou dovážet ty plasty a teda plasty. Železo a měď, jo. Protože tady budou ty vyrábět si ty baterky. Jo. To je pavda. Mně nedošlo. Uhlíku kam přijelo jednou a tím to končí. A to tím úplně bodě stačí, i když já jsem mohl. Ale fuck. Dobrý. To by bylo. Takže vlak. Potřebuji další vláček. Měl bych mít vláček tady. Tam přijíždí vlak. Tady a potřebuji dvě mašiny. Potřebuji dvě mašiny? Nepotřebuji. Ta mašiny, vagóny. Točí jedna. Zatím teda. Zatím to bude jenom jedna. Otočíme. Tady. Tak. A to je jich. To se nakládá tady. Já vlastně nějaký to uhlí. A když jsem tam ten dlouhorukej. Tak mi to nepomůže. Já ho dám tady. A sem. A vyrobím, tady mám truhlu a dám sem takhle balík. Plus sem dám teda nějakou tu. Jo. On to bude plnit, ten to bude pak dávat do vláčku. Sem naházíme uhlí. Jak to vypadá? Tady jsou mezera jenom tři, že jo? Jeden, dva, tři. Mi nevadí. Takže písek jich. Písek, písek, písek. Nemám, mám. Jich, play. Pauznu. A budeme nakládat. Z jedné strany tady plast. Jo. A z druhé strany budou se nakládat baterky. Bude asi úplně nejlepší. Jo. To nepotřebuju a tady vyjdeme jenom nahoru. Tudy. Takhle. Pěkný. Tím barem zapojíme. Super. A to takhle oddělím. Jak se to dělalo? Jo. Plast. Jo. Plast. No tady to je teda zluvavý. Já nechci, aby tady jezdil vlak jenom s tím. Ale to je docela rychle. Tak dáme takhle. Takhle si to nastavím. Jo, good. Plus teda baterky, ale ty se vlastně posílají po dvou kilu, že jo? Já jsem tam ještě takhle plast. A zbytek dám baterky. Jo, mačká se kolečko. Jo, protože baterik vlastně jezdí 200, že jo, plastu jezdí potom, jo. A to mělo být všechno. A teď jsem si udělal chybu. Nakládají to z toho, že jo. Jakoby přímo z pásu a to je kravina. To nemůžou. Musí to nakládat z rampy, když řeknu takhle. Musím prostě mít v truhlách. Protože když pak se něco stane, tak nebudou v zásobě a to je špatný. A vlastně potřebuji, aby ten vlak se nakládal rychle. Jo, ne pomalu. Já pak potřebuji fakt, aby to jezdilo. Nebo naložím fakt během chvíle. No a to už mám tak, že to budu mít tady v truhlách, jo. Mezi tím, co on pojede pryč, oni to budou nakládat do těch, jo. Do truhé, ale. Vlastně jediný, o co mi jde. Jo, dobrý, takže plast máme, ten se tam nikam nepoveze, protože nemáme výrobnu na obory a nemáme vlastně na pokročilý obory. To mě tím nějak nebere a potřebujeme, co potřebujeme. Já jsem tam turet,
Adam sem a sem. A potřebujeme co? Já teď si dělají uhlí. Jsem taky dám na uhlí a dám sem truhlu. Na fasu normálně takhle. Trochu uhlí. Jo, a mám to. Tak tady mám 25. Si dám tady do autíčka. A mám to. Beton teda nemám, to nepotřebuju. Jo, já mám pásy tady koukám. No to je jedno. Taky nepotřebný a baterky. A pak se vyrábí baterky. Se vyrábí z kyseliny, že jo. Jenom tak pro info. Jasný. Síra a já to potřebuji kyselinu sírovou. Voda a ropný plyn. OK. OK, OK. Takže voda je tady. To natáhnu tady, tudy. Jo, tady hore musím udělat na kyselinu. Takže chemičky, jo, ty mám, těch mám koukám metry. Udělám takhle dvě. Mělo by to bohatě stačit. Jo. Na kyselinu, teda na... No jasný, na kyselinu sírovou a na síru udělám taky dvě. Jo. Asi zřejmě jo. Udělám tady. Druhou udělám tady. Říkáte si, a proč takhle? Protože to bude jakoby bokem, že jo? Voda teda bude dole všechno, to jo, ale jinak to chci mít co nejdál. Jo, tak to přebrodíme. A natáhnu vodu. To je hlavní, to je účel. Teď to neprojdu, co? Já projdu. Já potřebuji vodičku. Uhlí tady teda je, ale těžit se mi nějak moc nechce. Poblíž té vody. Někdo by tam mohl říct, že patlám, jo. Je to pravda, že by to škoda, ale... Zase si říkám, že nemusí to být u toho, že jo. A nebo to bodnu k tomu a no, uvidím. Nebo tady prostě nějaký rychlý před to, a bude to vozit nahoru do skladu. Do skladu do... Sakra, víte kam myslím. Jo, co tady jsou. Budu to vozit nahoru do uhelný, do mostu, že jo. Jo, tady dostanu proud. Tak. Plus teda. Co to tady je, to jsem nechtěl. Třebu vodu, to tady teda zapojím. Tady, tady, tady. Vodičku mám a tady potřebuji ropný plyn. Ten já dotáhnu takhle tady. A sem. Jo. A tady to obráceně vlastně, já to úplně zapomněl. A já nemám trubky. To je špatný. Já musím to dát bohužel, takhle to musím bohužel dát. A tady... Budeme se ještě jednou posunout. Že tady musí být... Odbočka, že jo. Takhle to musím napojit. A vodu... Vodu mám dobře, ale musím ji dát tady. Mám sem, sem a sem. Já mám to takhle. Se tím nezblázní. A tady. Tak, to už by začalo. Výroba už probíhá. Já jsem tam dva. Sem dám dva. Mám, ale chybí mi železný plát, který tu nastavený není. Takže jednoduchá věc. Potřebuju motory. To je první věc, co potřebuju. Motory bych měl mít v autíčku. Ne, nebo ne? Mám. Udělám si mašinku. Vagónek by taky měl mít ještě, mám. A tady na druhou náhodní kolej. Jednoduše a rychle. Mám chvilku končit, jo. Letí to pěkně ten čas. Jo, nastavíme tady. Máme takhle uhlí.
Písek sever. Písek sever, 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 sever tady. Dáme play. Necháme ho teda takhle tady bait. Sem dáme překrač, truhlu, to uhlí, slope. A dáme sem na kládku. Pravý kládku tady. Takhle tři. Slope bude uprostřed. To je jasný. A tady se bude vykládat, jo vlastně ne, ale tady potřebuju. Tady to potřebuju. Potřebuji ty chytrý. Jednoduchý důvod. Tady se bude vykládat železo. Ale nahoře se bude vykládat měď. Čiže jak víte, tak budu potřebovat i měď. Na baterky, že jo? A tady to klidně můžu udělat takhle. To nepotřeba, aby jezdilo plný. Jo. Já nechám takhle malou zásobu jenom. Tak to by bylo. Jo, takhle by to mělo asi vypadat. Plus teda potřebuju kladno. Kladno a to se vozí na. Vykládka, teda vykládka je na severu, že jo. Takže nakládka je taky jich. Takže most jich. Ne most jich, co to kecám. Kladno jich. Kde? Tady. Kladno jich. Tady. Jo, protože jich je ocel, vidíte? A to já nepotřebuju. Tak, to pošlu tam. Plus teda sem ještě musím dát. Semafor. Jo, tady dáme semafor. Mám čistý střih jsem udělal. A... jo, světilku dáme sem. Plus teda pás. Já ho dám takhle, úplně jednoduše. Jenomže tady pak přibudou baterky. Takže zatím to nechám takhle. A pak se to hold... rozdělí. Jo, a železo půjde druhou stranou. Jo, takhle. Protáhnu až sem, nemám vůbec s tím problém. Tenhle díl bude trochu delší, jo. Tak se nebudete zlobit. Rád bych to dodělal. A tady... ou! Já to viděl. A vlastně... jo, takže tady musím udělat... otáčku, otáhnu to sem. Jo, přesně. Tady tu. Takhle, takhle, takhle. A rovinu až sem. Jo, mělo by to teda už přijet. Vláček by měl na chvilku dorazit, já to mám tady. A kyselina to se ještě nedělá, ale potřebuji nádrže. Udělám dvě. Měly by bohatě, ale fakt bohatě stačit. Jednu píchnu sem a druhou dám sem. Takhle to propojím. Já neptejte se mě proč, ale tady bude pak pumpa. Možná tady pak ještě, no uvidím, asi ne. A baterky budu dělat tady. Jo, tady se dělá plast, tady se dělá na baterky a na procesory, že jo. Tady pak si budu muset vyrábět někde procesory. Či toto se nedá převážet, což je škoda. To rozstřílím nějaký kámen pitomej. Jo, a to vlastně bude všechno. Já teda, že zapojím. Prostě mám motory. 40, udělám si dva ty, dva vlaky. Vagón mám, mašiny teda si uklidním jednu. A hodím sem. Druhý vláček. I vagónkem. Dosypu tam uhlí. Si počím takhle tady. Já mám takový pocit, že nahoře došlo uhlí, ale to vyřeším až za kamérou. Jak vidíte, to jsem přesně chtěl udělat, no. Železo už přijelo. Což je dobrá zpráva. Jo. No a já vlastně dělám to samý, jo. Teď dám písek sever. Písek sever, ne, písek, kde je tady? Já už tady přijel do konce vlaku, už čeká. To je vlastně ten železnej, že jo. A dole je to co? Dole je, jo, se pamatuju, Kutná hora jich, jo. Takže Kutná hora jich.
Dám play. Sem klidně můžu dát ještě semafor. Aby nebránil tam, po tom průjezdu, že aby tady stáli za sebou. Tím pádem. Ještě pět tady těch chytrejch. Mám čtyři truhly. Oh, tak vyrobím železnou, no. Co se dá dělat? Tady. Tady. Takhle šest. A dám sem. Jo. Dám sem měď. Plus teda šest rychlejch na druhou stranu. Takhle a pásy. To jsem samozřejmě nechtěl, že jo, tady mi chybí sloupek. No a na tam tady, takhle tady tudy a podél tady toho železa. Jo, jinak to prostě nepůjde, nebo nechci to tady mít natažený kilometry jinde, že jo. A to jsem přesně chtěl. Natáhneme dolů. Jo, já si jde vláček, bacha na to. Aby nás zajela, bude z nás placka. Jo, dobrý. Jsem si připravil. No a budeme pokračovat v dalším díle. Tenhle díl bude teda trochu dlouhý, za to se omlouvám. Doufám, že vám to nebude vadit. A jo, tady to je připravený. Vlak vlastně už tady ten, vlastně vlak je hotový. Máme vlakový systém hotový. Hotový vlakový systém. No, teď už závisí jenom na tom mě a tým mědě, až přijede. A příště si máme na baterky. Tak se teda mějte a my se uvidíme u dalšího dílu. Ahoj!